Hezký dobrý den. Nacházíme se na rozhraní Střešovic a Račan v krásné lokalitě, která je nejenom dobře dostupná do centra Prahy, ale najdete v okolí i mnoho historických památek, ať už v podobě Pražského hradu, Břevnovského kláštera či spoustu krásných parků. Dovolte, abych vás pozvala dál. Zaujala vás prohlídka? Budu ráda, když se mi ozvete a přivítám vás zde osobně. Budu se na vás těšit.